A to bylo jako na si to do sudekáka, ležel v Čechách a chtěl si to nechat patentovat na sebe a oni ho vole zavřeli asi na půl roku do Blážnice. Udělali víc a pak to zase pustili, ale to v Americe, víš, jako prostě to je jako závalé, víš, to je pravda, že tady tak Now reloading this fluid under the tray to be taken away, so we can start doing another one.